takový, já nevím, jenom ode mě třeba, jo, že já jsem takový náročnější a čumím na to jak na kole. Jo. A mě to přijde čistý u mě, jako. No, je to takový, když to otáčím, tak je to znát, no. No, je to takový zakostičkovaný. Ale tyhle DZ je celý zakostičkovaný. Jako jsem pustil stream, tak se můžeš podívat. A jsem Twitch, jo? Já si teďka kouknu na to moje video. Kouknu se, jak to vypadá. Menší si to a když si je vedle sebe, to porovná. No, když teďka je vemeš, to moje video z začátku, koukni se a koukni se na nebe, no. Tak mi neříkej, že nevidíš kostičky nahoře. Počkej, teď ti jdu se přihlásit na Jakuba. Jdu ho zkontrolovat, co dělá. Já si to mám dobře. Ty offline! Ale nejsem. Ty off prostě. To je to zpoždění, no. Já se potřebuji ale nutně pocat to. Já hned se vyhčuju a hned jsem tu. No, mám to na HD, prostě to. Nevím, no, třeba to je normální. Co to je? Já teď nic jíst nebudu. Nebudu jíst, to mi patlo Messenger, ty vole. Já to spíš myslím, že není, jo. Nikde nikdy něco přišlo na Messenger, ale nikdy nic není. Tak jsem asi nebyl. Nechci. Tady něco musím řešit. Tak já jsem vidím kostičku, já nevím jak. Tak já nevím, kouknu se ještě na to jednou, ale já prostě vidím, že to je kostičkovný, tak nikdo nepomůže prostě s tím. Já to nevím. No jsem tu. Je to kostičkovný, prostě je to DZ-ko, ať to musím dělat od začátku. Ok, jo. Já nevím. Co? No, to je vůbec hodina čítat. Točím? Je to kostičkové. Jak se na to dá koukat? Mám to na HD. A když se na to dá koukat? Dá, ale tak mi vidíš, že to je kostičkové. Vidíš ty kostičky, pixel? No ne, že se seká, to se neseká, že? A že je náročnej? Je. Zbytečně to řešíš, zase se v tom budeš hrabat a zase ti to nepůjde. To je beto. Víš co, obejdu neposlouchej, on je teplej. Ale... Jako včera ten internet, vole. Hrabal, pak mu to nešlo. Jo, jak se to přeskakoval jsem tam. A když si na to dá koukat, kdyby si kolikrát viděl poletu, na co já koukám, tak na to je přepík. No to není přepich, to vidím, že tam jsou kostičky. Ježiši, dneska mi kostičky. Tu by si najít, prosím tě. Řekla si svůj názor. Mě ho nás stejně tak nezajímá vůbec. Tak pojď si se ptal. To je kus vola. Jo, jo. Ty no, prostě já nevím, no. Třeba. Já jsem to ještě poladil, tak uvidíme. Takže když tam dám video, tak tyhle je to lepší, tak tyhle. A zase je pravda, že když to jdem na malý, tak to je krásný. Tak tam dám jenom popisku toho, aby na to koukali jenom na malý. Jasně. A pod tím mám napsáno, zdá se, že je váš obraz roztřesený. Chcete, abychom video stabilizovali? No já nic takového po mně nechcou, já to mám v klidu úplně. A jo, máš pravdu, když to dám na těch 480, ale taky ti to dělá kostičky na těch 480. Ale já to nemám na 480.
Ale já myslím, Rodžiho. Máš něco jinak nastavený, no? Ne, nevím, může to být kdekoliv a cokoliv, třeba to je tím, jak mám slabší indián, víš co? Jo, nevím. A já už jsem to dneska upravil, pánové, ten internet. Takže máme počítat s tím, že nám zase budeš vypadávat? Ne, ale já mám už teďka takovej postup na to, že je 17, jo, a padalo 7 na 14, 13. Jo, teď jsem to upravil a jede mi to pořád neustále, 22 třeba, 20, 22, 20. A prostě se to nehne, nemá to takový nekolízá ten internet teďka už. Jenom to chtělo trošku upravit. Trošku to upravit. To? V tom, ve správci víš, trošku jsem to tam poladil. A nebezpečný, teď to je úplně přepich. Bomby, a, to, a jak mi to padalo, tak to je takový to trafo, jak máš, když máš Wi-Fi na hraní, že máš takovou tu kostičku, tak to trafo dole napájení, že jo. No, tak já jsem si nevšiml, vole, že prostě to trafo je úplně hoří, že jo. No a ráno prostě, když jsem na to šahal, tak to trafo šlo do hajzlu, že jo. A to vyměnil, tak nevíš, vole, všechno jsem vyměnil zvuk, tu síťovku jsem vyměnil, vole, kabel jsem roztrh. Rozpojil jsem, dal jsem tam novou koncovku, ale všechno jsem udělal, ale trafo jsem si myslel, že nepůjde do hajzlu, a šlo to, bylo hodně rychle. Koukám na Jakuba, tyho, Jakubovi to lítá pěkně. A já vůbec nemám ani Jakuba v přátelí. Cože? Že nemám Jakuba ani v přátelí. Na Facebooku, jo. Pošli mi odkaz. Jo, pošlu, minutku, jo. Jasný. A co hraje? Ale jako? Taky já, DayZ-ko, ale když si půjdeš na můj profil, jo, na moje YouTube, tak já tam mám na ní odběr a můžeš normálně si tady tohleto odkliknout. Počkej, já si koukám, tam je Gladiátor s odběry, jo, já si koukám odběry. Gladiátor, když jdeš na tu moji hlavní stránku, máš po pravé straně Gladiátor členové a tam mám všechny členy. To jsou tady na YouTube. Takže já jdem domů. To nevím, co budu. Pečky. Já nechápu, proč ty se třeba proč to video třeba nejde vidět jakoby na DayZ, jakoby YouTubečko, víš? Jaký video? To dala za hnu, no to je jeho třeba, jak to je to právě vysílá, takovýho. Jo takhle, no, oj, protože to bys musel mít jednou sledovanost, aby tě to hodilo ve výběru na hodě. Jo. Oj, ty to stačí, podívej, co by tohle bylo slovo na letu, ty vole. Jo, jaký umal sledovanost, jaký mají odběry, že jo? To jsou odběry to 20 000 takhle. To si vem zase. Jasný. To se normálně dává malým dětem. Já jsem malý dítě, kurva, nebo co? Já jdu teďka k tobě na stránku. No. Jakub Brabec. No, Brabec, no. Vrabec? Nebo Brabec? No, Brabec, jo. Ať si to sní někdo jiný, no, já ne, teda. Dřevěnou držku. Brabec. Kýmburně. Jo, koukám. Hleda moc ten. Brabec, žijí, vysílání. Teď tam žere. Moc to šest. Takže klasika. Brabeček. No. Tak.
Jak to mám vědět, když spím, tak spím, ne? To špatně, ale tak... To pomíš, ne? Kubo, pohodí se. No, dobře. No. Jde, když já mu dám napapat a poběžím na stany. Řešit to kostičkování. On to tam má taky. Nevím, prostě není to... To pravý ořechový, co bych chtěl. Ale zkusíme to, já jsem to... Tak je to živej stream, že jo? Tak jako to nemůžu čekat, že to bude úplná bomba. Teda jo. Třeba jo, Marta. To bys potřeboval jiný internet a jiný počítač, jo? Zase. Asi spíš myslím, že nejspíš na to bude nějaký program možná, ale... Tím pádem to... z toho nebude živý stream, ale spožděný živý stream, že jo? Spožděný. Podle mě tam musíš prostě... Možná to zpoždění, jako když se to má ukazovat, tak možná, že to bude lepší, jo, ale v tom případě to máš tak zpoždění o 2 minuty, vole, o 5 minut a tím pádem už to není živý stream, vole. Jsi natočil video před 5 minutama a teď se tam pouští, vole. To mělo být, tyhle, kam je to hodil. Tady kam do staček. Co budeš? Dobře řekneš. Mě to na nás scházuje, tyhle. Jo. Proč by ne taky? Mám vědět, to zaplý se v domu. Dobrý, pěkný to bylo. Hezký jsem to udělal. Tohle vypnem. No a co? Na rusky nic moc. Kde jsou nějaký lidi? Na walking nikdo je? Dej za to, jenom. Jo. Jsou všichni. Tak to nevím.
Ona nespí? Aj. Rodi. No jo. Ty říkal, že už to spravil? Jo, viď? No. Já už jsem to spravil, očividně ne. To nic. Co zahrát? Co hraješ? Walking. Jo. No, teď poběžím na stany. Koukám na tebe. By měl být zhruba za hodinku restart. No. Platí se to tam lístek teda? No to přemístíš se, viď. Můžeme se třeba přemístit na balotu, aby jsme měli hamra třeba, nebo vrtuli za jedno. Jenom běžím podívat jen tak jako ke stanu, no. Jo, nebudu zapínat tým a půjdu se podívat. Jo, mám ten Daylight, jo, už nainstalovaný. No, vidíš to. Dneska dorazí, jo. Rozhodil celý kom. Ale on, víš co, on to nastavil. No, on to úplně řeší až moc, až do detailu. Kurva, to je jasný, že tam asi budou trošku to, vole, na to musíš mít za prvý kompa. Internet. A podle mě tam budeš muset, vole, určitě to nebude, víš co, jako jen tak. A nepoužívat OBS, to mají jiný programy na to, placený to. Já si právě, no, teď jsem to právě chtěl říct, já si myslím jako, že tam budeš muset zasolit penízkama, placinkat.
A oni ti nějaký program podle mě pošlou nějaký odkaz na stažení tady toho programu, co je přímo na to YouTube, vole. No, a který prostě, že jo, to bude jakoby asi... adekvátní program. No, že to spíš vyladí, vole, to prostě úplně, jo, parádička, víš, to úplně bombička. A myslím si, že jako ten jeho počítač, nechci říkat, že má nějakou sračku nebo to, ale myslím si jako, že asi ten počítač to nepobere trošičku. Jasně, jo. Protože tam já, jsem, já jsem rád, že mi to šlape tak, jak mi to šlape. No. Víš, jako víš co, mě to stačí. A jestli se to mě někomu taky... nelíbí, tak ať na to nekouká. Já nikoho nenutím, aby na to koukal, že jo? No jo, on má kvůli tím reklamám to chceli. Jaký reklama, myslíš jako na to, jo, na klan? Ne, on má placený, ne? On mu platí za reklamy. No a teď to je úplně jedno. Na to budu koukat lidi, víš, tak no. To jde. To je úplně jedno, ta reklama mu tam pobíží samozřejmě tak úplně jako perfektně, že to, protože tu tam pouštějí oni, že jo? Jo, ale by na to lidi koukali, víš co? Kvůli ty kvalitě. To je úplně jedno, lidi, hele, já si myslím, že lidi na to budou koukat stejně. Tam nezáleží na kvalitě, ale na tom... Co se tam děje a co tam děláš, ne? Já si myslím, že to chce prostě spíš jako, víš co, takovou tu srandu a akci, no. Lidi už dneska jako ani nějak nezajímají nějaký vole to, ale spíš zasmáce, vole. No vlastně, cizímu neštěstí nejlépe. No přesně. Vole, vidíš to, já tady našel optiku, vole. M68 Optics. No dobře ty, dvě, a já jsem v černu, hele, a mám červený. Tak hned se jdu podívat na koho. Ale to budu mít na tebe určitě. A nic, ale měl jsem červený a nic. No vidíš to. Protože jsou to hňupy. To musí na do té ruky. Nebo si na do pařátu a jdem si zastřílit. Ale já slyším, mám to. No. Jo? Nastartovaný auto nebo? Jo, nastartovaný auto slyším. Nebo tady projíždí, nebo co dělá? Tohle. To auto je jenom nastartovaný. Třeba někomu spadlo, viď, jako. Ne, jede na balotu. Co to je za auto? Počkej, zelený Camaro a jedou v tom dva týpci. Tak si jedou odlognout na balotu do prdele a pojde startu, aby měli hamra. To budou ty... budou ty NSka. RNGR. Buď NS, anebo RNGR. A. Budou oni. Ale je vždycky nějak připosraný, hele. No možná, že někoho hledají, viď? Jestli třeba nehledají mě, když se mi tam minule vystřílel, vole, v tom Úralu. Jo, viď? Že by to jdou vrátit, jo, myslím. No. Že vidí třeba ten nick, že jsem tady, víš. Skoda, měl jsem po ní vystřelit, aspoň. Já tady zase budu půl hodiny ležet na těch silech a zase nikoho neuvidím. Já myslím, že už jste z dolu, vole. Ne. Ježišmarja. Já tady chci bejt, já si chci odsad někoho zastřelit. A on tu nikdo není.
Já běžím teda směr Balota. Nevím jak ty, ale já teda běžím směr Balota, no. Běž, běž. Já ti nebráním. Tady zastřílen, po restartu možná. Jsem se jednou za čas vydal na ty sila, tak si chci o tím zastřílet, jo. Říkej, že tady nikdo nevystrčí hlavu. To je jeden člověk. Bych ji nakonec nechytil já, víš, ještě. No, taky mi vystav. No nikde, jen tu sama samotinka. Au, au. To tisíc na toho Duma a Rebel, hele. No, budou oni. Ale ty už projeli. Mohli někde zastavit. Spíš myslím, že bude někdo tady ještě v černu, ale... Vám, že nám hrabe stejně dneska. Aha. Jsi viděl to auto a tam dojet? Kam? Na tu Balotu. Už jsem byl u stanu, tak jak můžu vidět na Balotu? No vlastně. Jsi se zblázil, ne? Tak já myslel, že jsi ten hacker, tyjo. Nooo. Peter hacker. Že víš všechno o všem. Jo. Já určitě. Já mám leda tak vysportovaný postavy, vole, když jsem ten hacker, vole. Já začal mi nějak účet počít. Nezapí se ti větráky. Jo. Na grafárně. Jo, nemám čas to kontrolovat. Pozdáš, že to dělá. Tak já tu grafiku mám v záruce. Jo tak. Akorát, že běžím úplně blbě, protože teď jsem vyběh skoro tohle u černé. Jo, kde? Kde? Povídej. Kde? A ti dám hned vědět, neboj se. Byl jsem, jo? A, no prosím. On tu nikdo není, oni jsou na mě zlí. Jsou se nechat zastřelit. Jo, po mně? Jo. Tak si se, viď? No lak, no. Já jsem ti říkal, že ti dám vědět, kreso. No, ale jsem nečekal, že takhle. A jak jinak bys si to chtěl vědět, vole? Nevím, ale ne tak, že mi zlámeš nohy. Ale prosím tě, nohy jsem ti nezlámal. Pálem. Chud.
chudák, malej, vystresovaný, to. Jak řekla manželka, příště přijdu a zaklepí ti na rameno, vole. A, to jsou nejlepší šoky. Hele, otvírák jsem našel. Pristýnový. To máš, no. Já jsem zase to... Chvěrsty, zase mají zem, tyhle. To je hrozný, on by tady jenom chlastal, tyhle. Odbytek. Tak když ležíš na rozpálený střeši jak kočka, vole. Mám dělat, prvního. Hejbace. Já tady s ním se plazím, pořád jsem tam. Jedou na zpátek. No buď budou na balotě. To ty už se odhlásil jeho. Jo. No. No ty RNGGN vole. Ale... Buddy entered your channel. Ty NSK tu ještě jsou, tak uvidím no. No fakt nám to přišel Rogi. Rogi? No. Neříkal jsi, že jsi to opravil? Popravil? Jo. Jsi restartoval kom? Kicej. No tak aktualizace se mi stáhly. Jo. Jak to máš štěstí? A nevím, proč se mi to nezeptalo, vole, jestli to chci restartovat nebo něco. On teď běžím. Kde? Na poli! Za silama! Už mě vidíš? To si... Na poli za silama. Za... Koukám. To je na druhé straně, než když jdeš nahoru, víš? No vím, nikde tě nevidím. No za silama, jak je ten komín, koukám. Jaký komín? Komín. Klasický komín. Jaký komín? Za silama, za... Za těma tvejma silama. No, vzadu, já když se koukám, směr stanoví. Ne, na poli, za nima, přímo za nima, přes silnici, za nima. Vítám tady jak magor. Tak jsem slepej. Zase se mi dělá srandu, no. Nedělám, ty vole, tady běhám po poli jako blbec. Normálně jako blbec, podívej se, ty vole, klidně na ten stream, ty vole. Tak to se jdu podívat, protože tě to běž. Oh, jo. Ale já jsem na modrej, víš? No já vím, ti říkám za silama. Běžím dál, nebudu na tebe čekat. Kolik tam máte lidí, Lumpe? Okay. Málo, kolik. 8 i s náma dvouma. Jak chcete skočit za těma blbama, ať pustějí PVPčku. Bůh, jestli tam taky někdo bude, víš, ale. Někde lítají to, jsou zblázní z toho Silvestra, víš co? Jsou na chatách a takhle.
Má pravdu, předsedo. Já si myslím, že tam budou, ale já se kouknu. Tam bude větší prdel. Co je, taky koukáš na mrazíka, vole. Tak. A my se rodí, víš, ale. Tak prospěvuje zase. Já? Já jsem se prospěhoval. Jo, ty jo, dokonce. O, kecej. To by mi vychotilo, ty vole. Člověče, bývá. Podostlý pek já. O to nevím. To je zaspívat, jo? Říkáte. Ne. Koledu nějakou. Ne, já jsem se zamotal, co já. Já umím koledu. U vánoční. To je po vánoční. To je nějakou koleda, Štěpáne. Jak se jmenuje? To nechceš ve žbáně. Jak se jmenuje ta písnička, jak tam chcípá ten zpěvák toho? Co? Kde? Co? Ten náš zpěvák. Vím já. Taký písničky já neznám. To je třeba náš zpěvák. Co já vím. Ty koukal ty, já nevím jak se jmenuje, to je hvězdička nebo nějak tak. Aha. No, to tam posloucháš? No ty vole, když mám puštěný blank nebo něco takový. On je božralý ten kluk, ne ty vole. Tak to tam, tak to tam zpívá většinou ty vole. Kolikrát mám chuť rozpít to rádio. Asi jo, asi. Jo, ty myslíš toho, Smoldu, vole, smutnýho. Smolíka? No asi jo, já nevím. Hvězdičko blízkává. To tohle. To je ono, víš, to je ono, jo. To nevím, čo, to, teď to bylo možná o dost lepší, jak teď. Jak bych to zpívalo. To bych vám zaspíval, kdybych uměl slova, že jo? Já mám šoky. To je úplně druhý, ne? Ježděčko blízká pán. No, to je všechno, ne? Ten to umí dobře, to si ho vidíš, ty se vůbec nestydí a... Čurák. Kdyby mu pod sebe záchovy, hele. Kde seš? Pojď sem z těch sil, já ti dám hitku. Že já půjdu na panelák a pošlu ti tam. Ne, ne, nevidíš mě. Se... Nevíš, nevidíš. Vylezu nahoru a strčím v toho rybí travíškam. Ale trepí. Takže kluci. Ano? Já. Já jdu na 60. Vy se tam rozbít, jo? Když jdu to tam rozsekat na maděry. I když jsem plešák. Ty zase jíš rodi? Nejím. A že jsem slyšel maskání od tebe. To nebylo od jediný. On maskal na tom 60, víš? Jo, takhle. Tak, Hele, jsem u Baloty a mám červený. Jo? Já jsem ti říkal, že jsou tam jeli to a s tím no to autem. Jsou ty DNSka, jsem ti to říkal. To byli oni, hošané. Jsou na Balotě, myslíte? Jo, jsou, mám na ně DSince, mám úplně stejný jako oni. Víš, že to byli oni sem jeli se odlognout, vole. Zakempit, víš co, počkat do restartu. A pak si vzít toho, mám říkat. Takže já to kroutím do lesa. A když je rozstřílet, jo? No jasný, beru Winchestera do pazůr a okamžitě začnu kropit tam. Jsou druhy. Tak chceš jim poslat stream? Jako, že by mě mohli najít, jo, konečně. Posledně dostali, vole, v tom Uralu. Kuráci dva malí.
Jak ty ty museli být šťastný, že odjíždějí, co? Ty no, ty byli úplně šťastný a najednou za nima vole zelený kamaro. Ej, co je, pomoc! Se určitě smáli, podívejte, jak to si mám dělat. A v Pavlově je z boku vejt zelený kamaro do nich napáralo, a šlo po nich. A oni úplně, to bylo vidět, oni úplně spanikařili hochu. Já je vlastně tady tím jakoby vystrašil. A jak jsem se začal otáčet, tak oni úplně spanikařili. A mezi těma záterasama hochu, to si neviděl, co oni vytvářeli. Ty se tam normálně pětkrát zasekli, ty ve stejném místě. Já říkám, co dělají, ty vole. Tak jsem je objel. Postavil jsem auto napříč, před nima, a oni tam furt byli zaseklí. A říkám, co dělají prdel, ne? On to prostě nemohl vjet, on to furt tlačil dopředu a nemohl, ne? Takže krásná čistá rája. No. On ještě stihl vystoupit. A jak měl dvě zbraně, tak on ten blbom zase začal přihazovat, jo? A jak začal přihazovat, tak on vystoupil. A s tím SVDčkem po mně vystřelil, ale vůbec se netrefil. Já jsem vůbec nepochopil, kam s tím SVDčkem střílel. Jsi měl štěstí. Kdyby si úplně v pohodě, ale on jako neměl zásobník, on měl jenom jeden náboj. Ale kdyby normálně v klidu počkal, zaměřil si mě. A já jsem se nemohl ani hnout, ne, jak on vždycky začne přehazovat. A kdyby si počkal, zaměřil si, tak čistá hetka a jsem dole. To víš, že jsem úplně, tyhle dokudele, tyhle nepřehazuj, lehni si to. Nepák, vůbec nic, ani hnout mi nešlo se. A jak tam, a je to v hajzlu. A jenom jsem slyšel ten výstřel. A nic. A říkám, co je? Říkám, žiju, dobrý. Teď toho repeatera, bylo tady s tou postavou právě. Toho repeatera do té pazury, veď konečně, a říkám, tak pojď. Tak prvního toho v tom autě jsem sundal a ten druhý na mě šel z pěstva a vzal si do ruky mačetu, že mě useká. A říkám, já ti dám mačetou, ale říkám, pojď sem, ples. Už se válel v krvi. Dobře, jen tak. No, říkám, ježišmarja. Ale můžete mi jak to, že se tohleto, že se mi zvedá život a přitom mám tmavě šedý to tvěrsty? No, tak to nevím, jak to, že se ti zvedá život. No. Kdyby se ti zvedalo něco jiného, tak možná bych věděl, ale... Debil. Tak rozveď svoji teorii. No, já jsem myslel, že by se ti zvedal třeba, já nevím. Krevní tlak. Krevní tlak nebo něco, víš? A hnala by se mi krev. Jinam. Hmm. Ne, to je dobrý. Tak sexy to rýzatko ještě není. To bylo těžko dělat. Záznam hry. OK. Synáčku, no co ještě? Buď tam opatrný, dobrá. Lízátko, já našel na zemi líza. Vždycky pomáhají slabší. Dobrá. Starší vzduchu, dobrá. Protože to lízátko, dátko, či malé holátko. Jo. Znáte? Znáte někdo? Jo, hezký to bylo. Jeden Mládek. On si zapomněl. Nezapomněl. Dobrý. Akorát jsem si asi spletl a vyměnil jsem si je se ségrou. Jo. Ona má na hyperaktivitu a já mu na utumení. Já jsem se na menstruaci. Debil. To nevěděl právě. Škola nám končí. Ustupte, jen ustupte, švarný junák, tudy jde. Koho švarný co? Junák. Junák. Za naší cestová, ať nepráší, hej! Hej! Já jsem rozuměl úplně co jiný. Kuda? To taky ne. Bylo to rák, jo? Si rozuměl jo. Ano.
auto tu nikde nevidím, huší. Ale vím, že tu jsou. Hej! Naší za naší, cesta má a nepráší, hej! Jo. Ano, přesně tak. Začíná hrabat teda. Já potřebuji nějakou akci, nebo se tady z toho zblázním. Ne, vidím člun, na balotě je člun. A jede? Jde si člun. Je mokrej zase. Loupit, neloupit. Čověče, to jste věděli, že na tom ruském? No. Ta palota je úplně změněna? Já vím, že ji tam předělávali, protože vím, že to bylo někde napsaný. No je změněna, čověče. Je tam stanoví, nebo co tam je? Ne, jsou tam... Je tam hned naproti militárce, tak je... Nějak, jo, ten hrad ne, taková ta rozbořená nebo co. Ale k tomu se nedostaneš. Ne, jakoby je to přímo v areálu militárky. Jakoby v balotě. A dostal ses až k tomu, jo? To tě nevrátilo zase nazpátek? Ne. Já vím, že minule nás to přece od toho vracelo, viď, on te? Co? Nebo minule, posledně, když jsme tam byli. No, ale to byla nějaká militárka. Já jsem teďka... Klanová. Tyhle na balotě a má tam, pánové, na balotě... hasička. No. A před ní je, to nevím, co to přesně je. Je tam nějaký hrad postavený. Je to velká ta balota teďka, kámo. Tady někdo nikoho zabil. Ty běž podívat. Tady jde prostě víc. Jako já za chvilku umřu, to pro. Tak jednou to přijde muselo. Určitě. O, co to je, ne? Za půl hodky je restart. Tam budu taky za půl hodky. Tak akorát projdu militárku. Tak to si měl jít už teď. Proč? Aby si se s tím přemístit sem balotě, ne? Aby jsme mohli šlohnout hamra. Tak jste na balotě vy, ne? Tak já ne, já jsem tady jenom já. On teď zůstal na silech. Jo, já se tady válím na sile, šumky se válím. Ivane, by. Jo, Ivane, by. Ivane... Tady kropím tě, jo. Ještě čas, ne? Trávu? Ne. Zombíky. Ale když se běhnu dolů. A už sem jde auto. Jožiš. Hej, don't shoot. Friendly. Tam to asi neznají, vole, friendly. Spas. Dobrý, jo, to bylo hezký. Nauč se, hele, anglický brouček. Co to? Nauč se anglický brouček. Proč? Abys mohl ukazovat broučky. Jo. To mi asi nesežere, ale teďka kdybych měl Magnuma nebo cokoliv jiného, tak ten Fulgir nahoře dostane takovej cerez. Je jasný, ty jsou v přední militárce huší nahoře. Přední militárka na balotu. Tam budou odloglí 100%, protože spodní dveře jsou otevřený v té militárce a vrchní dveře do toho pokoje jsou zavřený. No, tak to bylo, to udělali chytře, pánové. Ne, to udělali chytře. Já si tady nejde, počkám, po restartu. Tady si zalezím do stromku. A myslíš, že tam budou, jo?
To víš, že tam jsou lidi, já jsem sem běžel, měl jsem na ně DSync, ne? No a já taky. Jakmile jsem byl u TT, tak to a on ten měl na ně DSync, když byli v tom, v černu, s tím autem. My víme na to pro, že tady jsou. A to auto jsem tam viděl i jet, jo? No jasný. A já to auto viděl, víš, kde? Je na balotě v tom hangáru na tý, na pláži. Aha, já tady nikoho mám, jo. Je to možné. Přihlásili nějaký lidi totiž.